Vítám všechny fanoušky u další epizody z mé série Planet Zoo, tentokrát z módu kariéra. A pojďme se podívat na úkoly, které nás dál čekají. Takže jenom si to tak rychle osvěžíme, ať jsme zpátky ve hře. Tak máme vlastně hotovou bronzovou hvězdu a na tu stříbrnou nám chybí adoptovat a umístit jedno darované zvíře a má to být gepard. Tak, já už jsem si geparda koupil, mám ho tady v obchodním středisku, takže ho tam vlastně jenom pošlu tady do toho výběhu. A měla by být stříbrná hvězda skončená a půjdeme pomalu potom na tu zlatou. Každý se nám tady nějak kámo zasekl. Jo, tam je dílnička, aha, tam je nějaký tvůj kolega, jo. Takže ty tam stojíš ve frontě, až se dostaneš na řadu. Tak pěkný. Tak, takže to bude hotovo, jinak máme tady někde, hele, tady, mladýho lvička, nebo mladou lvicky. Jo, vypadá parádně, takže těmto se daří, no a pak se podíváme na, jo, ukazuješ tesáky, hezky. Pak se podíváme vlastně na ty další úkoly, co bude dalšího potřeba splnit na zlatou hvězdu a budeme mít vlastně všechno tady v tom, jak se to jmenuje, Safari Park Velká kaldera. Tak budeme mít všechno splněno. Tak co, už ho tam neseš, nebo už ho tam donesl? A už běží, už ho vidím. Tady už se šine. No, nejsou moc spokojení tady ti návštěvníci, čeče. No, na tom bychom mohli ještě zapracovat, aby byli víc spokojení. A pozor, blíží se stříbrná hvězda. 3, 2, 1. Teď. Tak, a je to tady, takže splnili jsme stříbrnou hvězdu v Safari Park Velká kaldera. Right. I should get back to packing. Now, where did I put those snow boots? Takže pokračovat a pojďme se podívat, co je. A hele. Takže na zlatou hvězdu musíme vypustit do přírody jakokoliv zvířata z výběhu. Celkem 11. Já už jsem jich 8 vypustil, takže už nám zbývá jenom 3 vypustit. Musíme dát vzdělávání na 2,2, máme 2,1, tak to je kousek. A musíme mít v zoo aspoň 2600 návštěvníků, což bude asi nejtěžší část tady tohoto, tady té výzvy na zlatou hvězdu. Jinak máme vlastně nové kusy, má jsme odchovali, zvyšili jsme hodnocení ochranky na 4,5. Hele, vzdělávání už máme taky na 2,2, takže nám chybí jenom vypustit jakákoliv zvířata do výběhu a dát ty návštěvníky na 2600, řekněme, hantýrkou z zaměstnanců na 2600 kusů. Takže jo, a to by samozřejmě teda vyřešilo nějaký jako velmi exotický zvíře, takže pojďme se podívat do obchodního střediska, jaký zajímavý jako zvíře bychom se mohli dát, no takže ono jedna věc je jako zajímavý a druhá věc je, abychom na něho samozřejmě měli. Dobrý, medvěd, ušatej, tajvan, ne, jinak to uděláme, všechny druhý a slon, no tak ono už moc jako zajímavější, jak slon teda nemůže být to zvíře, jo. Hele, hroch bychom mohli dát, hroch by byl taky zajímavý. Čověče, ukáž, já to stopnu. Hroch by byl taky zajímavý. A pak už tam teda nic zajímavého není, no. To už všecko máme. No, toto je totiž jediný, co je tady na výběr, no. Takže mohl by to být klíďo, píďo, ten hroch. A on bude chtít teda veliký výběh. Ukaž, kde bychom ho udělali, no tady zrovna na hrochy teda není místo. No tady jako zrovna toto prostě není ten,
typ té zoologické proto hrocha. Co tady ti sloní, ty strasu? Já su nemelo, no teď co tady ti lvi, ti se tady tak válijou, jakoby odpočívají, to je jako mokrá nebo spod... Jo, ona je mokrá od toho zavlažovače, co tady na ní stříká. Jo, ona totiž, jestli jim není moc velký teplo, čověče, teď si říkám. Ne, ne, není, vypadá, že má všecko dobře, teplota, všecko dobře. Jo, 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 takže, no, dobrý, takže já si budu muset promyslet, jaký to další zvíře bude to, který sem dáme, aby jsme dosáhli 2600 návštěvníků. Ono by se to možná dalo ještě udělat jiným způsobem. Hele, máme něco vyzkoumaný, něco na lví, super. Dalo by se to určitě zkusit udělat, když dáme finance, marketing, tak když bychom spustili nějakou marketingovou kampaň s velkým dopadem, tak dáme třeba tady toto, spustíme tady tu marketingovou kampaň a oni by nám to mělo přilákat další návštěvníky. Spustíme dvě ty kampaně, peněz máme dost, dokonce můžeme si dovolit trošku zvednout vstupný. Bude na 30, bude no 29, tak dáme 30, těch 32, to bude tak akorát. Tak a jo, dívej se, já si myslím, že než se tady vykecám, tak bude mít 2400, 2600 návštěvníků a bude to vyřízený. Tady si běží nějaká, hele, nějaká ta antilopa skákavá, tak si zatím budeme prohlížet ty zvířata. A mezi tím určitě dorazí zákazník číslo 2600. Hele, hele, tady je druhá. Tady se můžeme mrknout na tu naši žirafu. Dobrý den, paní. A ještě se můžeme jít samozřejmě podívat do výběhu na slona, protože tam jsou malí sluňáci, malí sloníci, hele, hele, tady je, dívej se. Tak to je náš malej sloník. No, takže. Hele, a máme dva dokonce, tak to čubrním. No, je vidět, že slonu se daří. Jak to říkám, ani nebudem dávat žádný zvíře, protože za chvíli máme 2500 návštěvníků a budeme mít hotovej tady ten scénář. No, a tady koukám, že se nám celkem mačkají ti návštěvníci. Mohli bychom tady klidně zkusit přistavit ještě zkusíme tady toto. Dívej se, 1-1-1, 4-metrová cesta a... Já tady teda jak bych to udělal, aby... Nice, pardon, teď jsem se chytl úplně jiných tlačítek. Teďka vlastně tam dáme, ukáž cestička, dáme tuto, dáme s zábradlím, vyvýšené zábradlí. Tak a můžou sem chodit, ne? A dolů pod to dáme tady ten šutr. Tak, ukáž. A ještě tady tento šutr. No a chybí nám pár návštěvníků a máme hvězdičku hotovou. Jejda, mané, teď jsem se přiblížil až moc. Jo, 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 tak to tady vypadá dobře. Ještě by tam mohli chtít chodit teda ti naši návštěvníci, že? Mohli bychom tam... nice, to jsem teda teďka vzal hodně z ostra. Aha, a ještě musím vypustit ty zvířata do té přírody. No tak to máme raz, dva.
Dívejte. Potřebujeme vypustit 3, takže si tady vybereme 3 antilopy a jedem. Takže s Bohem Caldero. A získali jsme zlatou hvězdu v Safari Park Velká Caldera. Děkuji všem za spolupráci a myslím, že toto byla taková trošku kratší epizoda. V každém případě pojďme se podívat. Dívejte, tady už jsme to skončili. Já si to dám jenom uložit. Samozřejmě, ano. Nacházíme se v hlavním menu a pojďme se podívat, co bude další kariéra. Takže další kariéra. Majersová zóna jezerním, nevím na čem, na jezerním ostrově. Majersová zóna jezerním ostrově se nachází ve slunném koutě Řecka a jedná se o počin, kterým Dominik Majer vstoupil do světa výstavby zoo. Začal hezky z lehounka, ale pak tam nacpal, co se dalo. S kombinováním těchto dvou přístupů vznikla jaksi podprůměrná zoo, kde je obrovská spousta naprostoru pro zlepšení, když se ti pro ně podaří najít místo. Aha, takže tam to bude takový nějaký, jako že tam budeme jak kaše v hrncu. Takže dáme spustit novou zoo a pojďme se podívat na ten další kariérní mod. Hey there, you'd better sit down for this. I've got some news. A week ago, Bernie went missing in the Arctic. I know. I only just found out. Apparently our illustrious board of governors decided it was best not to tell anyone while the search parties were still out looking for him. But a few days ago, they called off the search. And they hadn't found him. So, they had him declared legally dead. Just so they could sell off all of Bernie's zoos. Everything, from the aardvarks to the zebras. They didn't even wait for Bernie's daughter, Emma, to get back from overseas before they cashed in. They offloaded the whole company to a slimy hedge fund manager called Dominic Myers. Mark my words, he only wants the zoos to help buff out his tarnished image. Anyway, I guess he's your new boss now. Not mine, though. He fired me. Good luck. I know you'll do your best. I know you'll protect the animals. Ah, there you are. First, let me say how sorry I am that we're meeting in such awful circumstances. I was a great admirer of Benjamin. Wait, no, Bernard. You may not know this, but we were actually very good friends. That's why it's going to be such an honor to continue his life's work of letting people pay me to see animals. I can see you're still sad, though. Perhaps this will lift your spirits. I'm making you senior zoo manager. It's a position of great responsibility, although these same wages. I've also bought a new zoo which you're going to be in charge of. It's a bit of a fixer-upper, but it's nothing you can't handle. All you have to do is make the animals happy, get those annoying protesters to leave, expand the zoo of Scotch, adopt a grizzly bear and a Siberian tiger, make sure the zoo is extremely profitable, and then just pass a teeny tiny little inspection. Trust me, you'll have more spare time than you know what to do with. Oh, and also you have to research some bears or something. I forget the details. Takže vítejte v tom novém kariérním módu, je to Majersova zóna na jezerním ostrově a jen tak letem pojďme se podívat naším, já si to stopnu, naším prvním cílem bronzová medaile a dosáhneme ročního zisku ve výši 15 000 doláčů. Musíme mít alespoň 1150 návštěvníků na 3 měsíců asi. Nemít žádné demonstranty. Aha, a to je všecko. To si myslím, že teda bude dost velký, jako to bude dost těžký nemít žádný ty demonstranty. To si myslím, že je hodně, hodně těžká záležitost. Takže pojďme rychle světem letem podívat se, jak vypadá tady ta zoo. Tak to se nacházíme na nějakých řeckých ostrovech.
Hele, tady jsou hrabáči, ty se ještě neviděli. Mrknem na něho. Takový trošku zepředu vypadá jak prasátko. Zepředu prasátko a běhá jak zajíc. Jo, a bečí to jako ovce, tak to čumím. Tady máme nějaký opice, mandrily, toho jsem taky ještě neviděl. Jo, mají pěkný tesáky. Tak, co tady máme dál? Tady to vypadá na nějaký velký zvíře, tady každopádně zebry. No ale ty potřebují uklidit ty zebry, ty jo, tady je to samej ten, samej demonstrant, tady jsou žirafy. Tady už nic, tady je vchod do té zoologické a tady teda máme slony. Takže těch zvířat tady moc nebude, ukáž. Jo, takže jedna anakonda žlutá, nějací hrabáči, jedna hyena, pár mandrilů. No, tak zase jich tady je dost, tak jsem neviděl třeba ty divoký prasata. Ukáž, kde jsou ty divoká prasata, tady dole, jo. Jo, tady jsou divoký prasata. Dobrá, takže to si necháme samozřejmě už na ten další díl, na tu další epizodu. Já jsem chtěl jenom, aby jsme se, řekněme, trošku navnadili. Hele, tady mají takový schody, tak toto je paráda. Jo, toto je dobrý. Dobrá, takže určitě přijďte na tu další epizodu, pustíme se do toho. Koukám, že tady na nás čeká plno práce. Dík za sledování, dejte like, klidně dejte nějaký ten nápad, návrh, co bychom s tou zoo mohli udělat, aby jsme s tím trošku hnuli. A budu se těšit příště. Mějte se fajn a zatím čau.